Od začátku roku je ve Valašském Meziříčí občanům k dispozici nová služba Senior Taxi. Službu Senior Taxi mohou využít všichni občané, kteří mají trvalé bydliště ve Valašském Meziříčí anebo v místních částech, kterým je více než 65 let, anebo jsou držiteli průkazu ZTP nebo ZTP/P. První se musí naši zákazníci, kteří budou tuto službu využívat, registrovat na odboru sociálních služeb, kde se zaregistrují, dostanou kartičku a vlastně na jeden měsíc je 8 jízd jednosměrných, a kdy jízda stojí 40 korun. V tuto chvíli již máme 150 registrovaných uživatelů a pevně věřím, že budou i nadále přibývat. Senior Taxi jezdí v pracovních dnech od 6.30 do 17 hodin, ve svátcích a o víkendech potom od 8 do 14 hodin. Výběr automobilu byl přizpůsoben lidem vyššího věku a se zdravotním handicapem. Je to vyšší auto Dacia Jogger, tak aby se do toho lépe nasedalo. Právě protože mám koleno po operaci, tak jsem to uvítala, protože do toho se bude dobře sedat. Kdežto do těch malých aut z toho se nevystoupí. Takže akorát mi chybí telefonní číslo na tom, protože každý taxi má telefonní číslo. A když nemáte internet doma, třeba nemůžete to najít, tak jak zavoláte taxíka? I když máme MHD zdarma, vnímali jsme požadavky seniorů z Valašského Meziříčí a proto jsme jim vyšli vstříc s touto službou. My jsme tuto službu vysoutěžili na 2 roky a počítáme z náklady zhruba 1 milion korun ročně. Ve městě i v místních částech Binina, Brňov, Hrachovec, Juřinka, Lhota a Podlesí bude jezdit jeden vůz, ve kterém se za volantem budou střídat v týdenních intervalech 2 zkušení řidiči. Já jsem jezdil 33 roku s kamionem, ale jako nedělá mě to problémy. S kamionem jsem hledal firmy, tady to je za sobákem úplná hračka. Senior Taxi lze objednat na čísle 595 391 136, a to minimálně den dopředu. Registrovaný uživatel si sebou může vzít až 3 další osoby. Po domluvě je možná přeprava drobných zavazadel či domácích mazlíčků v přepravce.